Včera jste odehráli utkání proti Švédsku. Jak těžký to byl zápas? Tak bylo to velice těžké. Jsou hodně brusliví Švédi. Ale byli jsme s nima vyrovnaným soupeřem, si myslím. I v kabině to potom padlo, že takhle vyrovnané utkání jsme nikdy s nima neodehráli. Jak je to těžké se prosadit vlastně na mezinárodní úrovni? Tak je to hodně rychlejší než jakoby juniorská soutěž, i ta extraliga chlapů. V Litvínově jsi se z začátku neprosazoval, trenéři tě nenasazoval, ale v posledních zápasech si hrál hodně. Myslíš, že to pomohlo třeba do těch zápasů tady v reprezentaci? Tak určitě mi to pomohlo, že jsem naskočil v pár zápasech ve chlapech a jsem za to moc rád. I když to bylo teďkom ke konci, hlavně před tou 20, než jsme odjeli sem, tak to bylo super, že jsem se zahrál. Jaký je vlastně rozdíl mezi reprezentací a extraligou? Tak trenéři po nás v klubech chtějí úplně něco jiného než tady a na to se musíme zvyknout, že tady je to jiný než v klubu. Tak v extralize to tam jsou silnější ty chlapy, akorát to není tak rychlý jako tady, tady je to rychlejší o dost. Jsou ty hráči šikovní, jsou tady v podstatě nejlepší hráči jakoby ze světa. No. Dneska hrajete proti Rusku, co očekáš od toho zápasu? Tak bude to stejný jako včera, bude se víc rážet, budou sami, jsou nepříjemní Rusáci a bude to taky velice těžké utkání.